Cílem oblečení Flexitok je to, abyste se cítili příjemně a v teple. Za použití průkopnických technologií jsme navrhli řadu Altitude 260. Při výrobě bundy X260 jsme mysleli především na pohodlí. Základním rysem je pružný pás Flex Easy, připojený k rukávům a tělu tak, aby umožňoval snadný pohyb paží. Dalším ochranným prvkem jsou rukávy do manžety, které snižují riziko, že se studený vzduch dostane k vašim pažím. Pro ještě větší ochranu je dostupná řada připínacích vest s vysokou viditelností. Jelikož pro pocit pohodlí potřebujete být v suchu a teple, nezapomněli jsme na izolaci, která zajišťuje perfektní rovnováhu mezi teplem a prodyšností. Ventilační panel řídí teplotu uvnitř bundy, což je podstatné pro regulaci potu, zatímco bederní pás pomáhá zadržet chlad mimo vaše tělo. Zateplené kalhoty jsou rovněž vybavené ventilačním panelem a jejich vysoká záda chrání životně důležité orgány. Všimněte si také, že řada X260 je vytvořena z vícera látek. Silná, pevná látka a látka tkaná dvojitou nití v horní části. Ve spodní části nohou je použita voděodolná látka, kdežto lehčí šedá HTTY3 látka ve vrchní části těla usnadňuje pohyb. Řada Altitude 260 je hřejivou a opoznání lehčí variantou, když si chcete zachovat energii při práci v náročných podmínkách.